OK, takže dneska plány, vole, jsou jasný. První... Srazím psa. A málem se jde vlak. Dneska, tady za pár minut se bude konat tuning sraz. Minule už jsme to hráli a někdo s kámošem nám přepadl náš trak. Já jsem málem chcípnul, jo? Doufám, že přijde kámoš a potom si je pěkně podáme, jestli ne, jak si je podám sám, vole, kokoty spíč. Dobrý den. Dobrý den. Já, my se známe. Vy jste ta paní matka asi. Vlastní, nevím, nějaká mafie, pro něco. Já jsem je tam sledoval a já jsem potom nastupoval do auta a mě prostě vyletěla světlice. Jo? Jsem zjistil, koho je ten Bentley. Koho? Já jsem neříkal, že vám to budu říkat. Jo, No, já vůbec nic v plánu nemám totiž. Pičově, zasrana, nastartuj už! Jo! To nebylo v plánu, já se omlouvám. Startuj už to auto. Jo. Já mám to tady. Dobrý, ty vole. Ty vole, tady to máte nějak čuklý, ty vole. No, už to v pohodě. Oni tam ukradali takový ty kamiony. Teď mi se líbilo, jak to bylo černozelený. Ok. Ale abych potom byl rád, kdyby jsme se domluvili potom ohledně těch, když jsme tady ještě sami, tak ohledně těch zbraní. Spíše náboje docházejí. No. Koukneme se do kufru, do čeho potřebuji přesně náboje. V kufru mám přesně tu zbraň. No jo. Ty vole! To jsem si půjčila od jednoho sekuriťáka, řekl, že to prima nějak zasekli, tak jsem to začal vzala s jedným známým. Ale přesně jako tady z těch nábojů by se udělal takovýhle kontejneru asi 1-2. Píču, může se mi zavřít ty dveře už. Ne, mi se Kámo, další píčovina na tom autě! Hej! Já mám i v píči nárazník. Co mi s tím autem neudělali, ty vole? Ty vole! Bugatti! To ti hrabe na maják. Tak to jsou úplně uvytožení, kámo, co to je za auto, ty vole. Dobrý. Dobré. Ty kokos, kolik to stálo? Jo, ani netuším. Ty šéfe. Šéfa. Dobrý. Hej, my se známe, vole. Vy jste pracoval v kasínu snad, ne? Jo. Jak to, že nepracujete, jak to, že vole, když pracujete, vole, pracoval jste pro kasíno, teďka nepracujete, vole, nemáte žádný job, tak jak si můžete, vole, na takovýhle auto vydělat peníze? Jebe? No, to už je trošičku vedlejší příběh, o tom se nebudeme raději bavit, a mám nějaký ještě jako to, Jo, nějaký business dva. tak už je fajn auto, neříkám nic, jako. Hele, potom si dám jako ale závod s váma, jo. Ty vole, mám spěl auto. Do piči! Já se omlouvám, já moc na tom tady Ty si kokos. Až dopadne na zem světlice, tak se jede, jasný? OK, Okay. Připraven? jo, připravený. Jo. Takže připravit, pozor. Start. Jeď! Že mu to spadlo. Nespadlo. Dobrý. Jedu. Dobrý. Nice. Pane, nechcete si dát závod jako takový dva rivalové? Tak pojďte. Až dopadne světlice, vyrážíte. Ready? Ano. Ready? Ano. OK. Takže já přestanu. Dobrý. Do piči! Tak jo. Připravte se. Pozor. Teď! Ty vole. Bude Eclipse? Pořád vedle Eclipse asi, co? Jo. Jo. Tak ono ta 30. Takže pravidla znáte, že? Známe. Kam jsi to hodil? Kde? Světlice Tady. nevidím, kámo. Ty vole, Ty vole. už vidím. Do píči, to se nepovedlo. Jeď! Ty vole! Si dáme potom závod. Ty vole, jeď! Jo! Ne, bacha! Pomoc! Au! Jo, a moje hlava do píči, au.
Jako, Pohodě. ne, tady, kde je můj kde je můj přední náraz? Jo, tady. Ale co s ním teďka budu dělat? Ale vyhrál jsem. No, tak. Já jsem si teda zajel, ty vole. Mě přímo ne... No ne. Já jsem No, myslel, ne. že to ubrzdím, ale tak ne, do hajzlu. Jo, 3, 2, 1. Teď! To je Avenger. No! Ty vole! Bacha! Kdo vede? Hádej. Hádej, vole, kdo asi může být, jako. Dobře! Kámo, Bugatti vede. Bugatti! Kámo, 70 let starý auto ho pojebalo, ty vole. Pravidla znáte? Ready? Jo. Ready? ano. 3, 2, 1. Teď! To já jsem pochromal si buračky, ale bacha! OK, kdo zmizí první? Kdo zmizí první z mojí dálky? Ty vole... O kousek Lucy, ne? O kousek Lucy? Já jsem vyhrál, kámo, já jsem vyhrál. Vyhrála Lucy. Nice. O takový kousek. Kámo, Okay. musíš zavolat, ten karavan zrazil. Tak hele, můj kámoš už to, můj kámoš už jede. Co je trak označený? Hej, nevíte, Dobře. Čau, Já kámo. střední. jo, vím, co to je. Nazdar. Hele. Ty jsi dostal od Tonyho nový auto. To je moje bráško. No tak ty vole, teď jsi měl vaku. Taky. Ta někde je, mi jdou krát. Do píči. Má docela Hele, kus, víš, co tak. se stalo tady tomu týpkovi, jak si ho pamatujeme z kasína? Jo, vyrazili. Co se ti vyrazili, kámo? No, Povídej. já jsem byl výpověď dobrovolně, mě. Tak jako rychle, já jsem ho porazil s tím mým autem, který mám od táty, ale... Pojď za mnou. Já jsem potom sjel ze silnice. Já jsem potom sjel a narazil jsem do... No to je v hajzlu prostě! A nevím, co mám dělat! Ser na to, kámo. Mám problém. No počkej, uděláme to rychle a... Dobře, já tam jedu, potom tam jít za mnou. Vole, Tony, nějaká píčovina se děje, já musím rychle dojet. Něco s nightclubem, vole. Doděj ten závod a potom to. Jď za mnou hnedka. Vlezu. Bacha. Do piči! Kam jsem se lek?